Klam Galasův palác, který je často označován za perlu baroka, se dočká rekonstrukce. Základním cílem revitalizace, jejíž předpokládaná hodnota se odhaduje na více než 300 milionů korun, je objekt zpřístupnit veřejnosti. Jednak velké poslání na nás přišlo v momentě, kdy archív hlavního města Prahy se vystěhoval k 1. únoru tohoto roku. Tudíž už od roku 2015, kdy jsem usilovala o jeho přemístění na nový depozitář v Chodovci, se naskytla možnost začít revitalizaci Klam Galasova paláce. Je to úžasná barokní stavba, která určitě by neměla zůstat stranou pozornosti veřejnosti. Je to na Královské cestě, takže předpokládáme, že tam bude velký provoz. Po náročné rekonstrukci, která bude zahrnovat například opravu suterénu, výměnu inženýrských sítí, rekonstrukci druhého a třetího patra nebo úpravu reprezentačních prostor, bude palác plně připraven nabídnout návštěvníkům kulturně společenské akce. Klam Galasův palác se otevře veřejnosti jako celek. Není to předchozí vlastně vedení archivu hlavního města Prahy, nechal tento palác v naprosto nádherném, unikátním zachovalém stavu. V přízemí bude palác přístupný dvěma branami. Z ulice Husova a Linhartská. Návštěvník nejprve vstoupí na náměstíčko. Malé nádvoří bude sloužit pro nejrůznější kulturní a společenské akce. Je tam záměr vybudovat určitou kavárnu a takové příjemné prostředí, kde by se lidé mohli setkávat. Aby vzniklo místo relaxace a místo klidu a odpočinku už v tak komercializovaném centru. Klam Galasův palác byl postaven v roce 1714 pro neapolského místokrále Jana Václava Galase a sloužil jako hlavní městská rezidence rodu Galasů. Jedná se o velmi významnou stavební památku umístěnou v centru Prahy. Jana Šilerová, Televize Praha.